Víš tofé? Mm -hmm. já bych potřeboval, aby tady dneska večer nebyl. Jak nebyl? No, prostě mám rande, je to velká šance, že si pak slečnou odvedu domů, že se budem to Co? pářit. Ale já tady ale bydlím. Prostě potřebuju trošku soukromí, ale v pohodě, já už jsem ti to zařídil. Hotel pro domácí mazlíčky? No, no budeš mít veškerý komfort. Horčík. Ubytování v Kocích. V sílu českým lvům dává magnézia. Ten Matěj je ale lišák. Bráchu poslal do kotce a sám. však uvidíte.